Druhý súboj O2 TV Octagon výzvy bude Milan Ďatelinka versus Jakub Biele. Poďme, musíš byť jak pitbull. Na vodítku, poďme, čo sa chce odtrhnúť. No čo, teda operácia, že? Alebo jak to vidíš? To je najlepšie na to. Beast mode on. Beast mode on. Yeah. Pio! Pio, stávaj! Pio! Pozor na ten triangel! Zavri to! To bol fantastický zápas. Celý čas som si myslel, že to vyhrá Jakub. Úplne bolo mi to jasné. Skrátka dominoval celý čas z môjho pohľadu. A ty nejaký nápadná braní sa, lebo to ukončí. Konec, konec! Wow. Opravdu wow. Neskutečný zápas. Ešte teď, když na to myslím, tak mi jede husí kúže. Poď! Pozor na ty starty! A haky! Jakub by som povedal, že bol až tak moc premotivovaný a moc až pretechnizovaný a možno na to aj doplatil, že až moc chcel. Milan, poď! Poď! Milan! Bránime sa! Môj názor na tento šport je pozitívny, keď sa na ňa pozerá. Je tam naozaj veľký rešpekt, veľký strach a podľa mňa ide o život naozaj. V jednom momente, keď mal Kubo jeho chrbát, tak proste zostal taký akoby kapitulovaný, že vystrel sa na zemi a len sa začal kryť a ja, že no, je koniec. Stávaj, Milan! Hele, Kubo, tak. Já nevím, jak to vnímal Milan, ale jestli ten vnímal fakt celý zápas, asi jenom ty Kubovou údery, protože to Milan to byl absolutně tragický. To bylo strašný. Pio! Kubo, víc míříme! Bol prostě bitý a on ještě na něho, že to je všetko. Já jsem mu tak kričel, že kur... to není, že udělal silnější. Můžem bude, že kur... On ho bil a on že dáva aj málo, tak to akože ja toto vôbec nepodporujem. To sú úplne debilne nezmyselné. Proste fighter sa má fajtovať a prehráva zápas. A keď zápas prehrávaš, tak nemáš čo robiť frajeriny. To sa bylo robilo. Nestanem. Tak. Kubo, závier, ďalej. On ti ešte nebol. To je naše kolo. Ta váha, která byla o několik hodin delší, ten stres a všechno, mu sebralo těch 5, 6, 7 úderů, které potřeboval v určité pozici, aby se ten zápas ukončil. Hoď, pozor na ten triangel! Gabriel, zavři to! Vlezl si poslušně jak ovce do prostě triangla a ještě teď to prostě nechápe ani on, ani nikdo z nás a už to asi nikdy nepochopíme. Prostě bude to největší chyba v jeho zápasnickém životě s největší pravděpodobností. Bohužel jedna vteřina v MMA a je rozhodnuto. Prvýkrát v živote som videl aj pre mňa kdokoľvek v Československu Iliu preskočiť ze sklietku po zápase od toľkých emócií. Kričal som áno, lebo bol som v extáze. Aj teraz som. To sú tie otočené zápasy, to sú také tie emócie a tie výnimočné veci, pre ktoré sa oplatí žiť. Toto je MMA, toto je ten šport, ktorý všetci milujeme. Preto toto stojí za to sa na to pozerať. A Milan Ďatelinka předvedl v tomhletom zápase jenom jednu věc a to je srdce a touhu. A touha je zázrakám. V druhom kole na triangel víťazí Modrý roh Milan Ďatelinka. Já bych si to asi potřeboval celý přehrát znovu. Já jsem to ještě totiž jako nezažil, aby jako takhle vyhraný zápas někdo pokazil. Aj rok driny ti pošlape jedna blbosť. Jedna blbosť teba spraví možno na oko diváka to, že vyzeráš, ako keby si sa nepripravoval na zápas a pritom ty si v telocvični nechal všetko.
Já jsem naživo tohle nikdy neviděl a pro mě to je hrozná zkušenost. Celý český tým jsme čekali, že je vyhrál na naší straně. Bylo to velké zklamání, ale tak to hodku opatří, že? Udělal to tam dobře a doutáhnul mě. Konec. Pocity celého týmu a trenérů byly asi stejný jako moje, že prostě vyhráváte zápas, každý si myslí, že to máte v kapse a prostě stane se nějaká taková tak zklamání tam určitě nějaký je, prostě zase můžete zklamat milion lidí kolem sebe, ale nejvíc zklamete asi sami sebe. Co si říká v těchto věcí do p***? Ať už prohraje kdokoliv, z Čechů doufám, že ne, tak Kuba je pro mě osobně největší zklamání a hrozně mě to mrzí. Děkuji mojemu týmu, všetkým, čo ma přišli podporit, moje rodině a mojim kamarátom a takisto mojemu trenérovi hlavnému. No je to 2-0 pre slovenský tým a čo k tomu dodať, no dúfam, že budeme ďalej vyhrávať. Ešte Ferku a Lukáš. Iná šanca nie. Čaká vás. A iné, jak výhru ani nevidím. Všetko to vymlátim, všetko. Všetko musíme vymlátiť, ináč to ani nevidím. Ferry, nice. Lukáško, videli ste, ak sa to robí? No pre slovenský tým toto znamená to, že sme v totálnej pohode. Ešte viac sme sa utužili ako kolektív. V reality show O2 TV Octagon Výzva se proti sobě postaví 8 MMA zápasníků. 4 z Čech a 4 ze Slovenska. V jednotlivých dílech budou mezi sebou zápasy o postup do semifinále, které však musí být československé. Pakliže bude mít jeden tým více vítězů než ten druhý, trenéři vyberou dva nejlepší bojovníky z každého týmu. Vítězové se pak utkají na finále, které se bude vysílat živě před tisícovkami diváků, kde budou bojovat o 10 000 euro a titul prvního vítěze O2 TV Octagon Výzva. Pomalý! Stabilně a velké záběry, nehlaskaj to, hlbšie do vody, tak. Poď, Mar, poď, zachraň nás. Keď pokazíte tento náskok, bude velmi zle. Někdy to bolí, no, ta trenéřina se vám mám povídat. Presne toto potrebujem, aby si bol zničený. Aj keď to mohlo akože na kamerách vyzerať, že súrovo, tak bohužiaľ takto som ja naučený aj celý náš tým makať. Spoločne s holkama sme tady pro kluky pripravili sladkú odmenu. Otče náš, jen si na nebesích, my potrebujeme vyhrát. Amen. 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 Čeká nás třetí týmová výzva, což znamená, že jsme opět mimo gym. Tentokrát se podíváme společně na legendární zlaté pěsky a borci si vyzkouší paddleboard. Nic jednoduchého, stabilita je důležitá a v každém případě vítězný tým znovu vybírá nejen zápas, ale dostane i tentokrát velmi sladkou odměnu. Po zápase jsem ještě nějaký úplně 100%, cítím se ještě úplně nejlepší. Takže uvidíme, no ještě jsem nikdy na tom nestal, nevím, co to bude. Dnešní týmová výzva bude o štafetovém závodu na paddleboardech. Dneska vyhrajeme, to je předtím jsme je nechali vyhrát, aby nebyli tak smutní po těch raftech. Dneska je to naše. Určete si tedy mezi sebou pořadí, v jakém nastoupíte a můžeme jít na to. No, zase budeme vyhrát, ano. Máme dobré počasí a sem koupať. Za český tým jako první Tomáš, za slovenský Fero. 3, 2, 1, start! Pome, Fero, pome, makaj. Pojď, dober. A jdeš, jdeš. Vyrovnej se. Pojď, Fero, pojď. Pojď, nevadí. Pojď, Fero, půjďne. Nešlo mu to, nějakým způsobem, než na to přišel, tak to trvalo.
Já ho chápu moc dobře, zažil jsem to samý na minulé výzvě. Střídej to! Strany střídej! Na Tomáša nemám sa mu tu čo smiadlo prvýkrát, keď som na tom stál a ja som vyzeral takto, jak úplný mrzák. Dobre! Dobre, poď, chápem! No, ale jak si takhle... Poď, Fero! Vedel som, že je extrémne dôležitý ten prvý náskok, lebo tam sa láme psychika. Na čo? Lebo radšej si spraviť náskok, ako niečo doháňať. Dome, dome! Fouká vítr do očí, to je hrozný, do rychlosti. Ty sa pohoď, Gabi, ty sa... Pohoď! Gabi! Gabi, ty sa... Gabi, ty sa teraz našteluj, pekne máš čas. Zastabilizuj, Gabi. A poď, a to je ono. Gabi, nohy od seba. A easy, úplne pomaličky, vôbec sa neponáhľaj. Keď pokazíte tento náskok, bude veľmi zle. Fakt vám hovorím, ale veľmi zle. Poď, Tome, poď! Tome, poď, chlapi! Dojde teraz. Jo, poď! Prostě to nešlo. Určitě zklamání jako pro celý tým ode mě. Pojď, Máro, pojď! Zachraň nás! Pokud vedle mě bude kdokoliv pádlovat ze slovenského týmu, tak je snad jasný, že ho skopnu z toho. Jako za to se nemusíme vůbec bavit. Toč Gábora, jak ho najíští, palo. Ono chce sundat. Z kvalifikace, ne? To je cvok. Jasná. To je cvok. Nečekal jsem, že on padne do vody. Pojď, Máro! To je ono! Dobre teď o Marekovi, že? Mareko, to je dobré. Dovoj! Delej, delej! Jo, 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 jo! Milan, to je tvoje výhoda! Plaj, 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 plaj! Dělej, hej! Pojď, Milan, pojď! Toto bylo jen například, toto bylo... Pojď, Milan! Milan, pojď! Kašli tam na něho, veď vyhráváme, pojď sem! A pojď už! Pomaly, pomaly, pomaly zač! Pomaly! Stabilně a velké záběry, nehladkaj to, hlbšie, hlbšie do vody, tak. Peťo, prestaň. A zhodnávaj ruky, no, krásný záběr, to je ono, pojď. A to zostane ležet. Český tým nemal ani šancu. To je ono, Luky, no. Pojď, Luky. Come on. Luky, pojď. Come on, Luky. Gáborku. Šiaf. To je ono. Nice job. No, Tomáš to nepokazil, si myslím, aj keby išiel Tomáš dobre, tak my by sme to vyhrali. V paži to určite nemáme, že jo, ako to, ale proste, tak jak u toho hokeje, tak teď to nesedlo zase jednomu z nás a bohužel doplatil to celý tým. Je to jasné, týmovú výzvu znovu vyhráva slovenský tým. Znamená to tedy, že Ilja s Robem budou vybírat třetí zápas a samozřejmě k tomu dostáváte ještě sladkou odměnu. Gratuluju. Marku, já se podělím. Poslední dvě výzvy jsme nevyhráli, ale jo, to tady nejde. Určitě jim to Slovákům ukážeme teďka v pleci. Poznají naši sílu teďka, poslední dva zápasy, doufám, že vyhrajem a bude to vyrovnaný. Naši vyhrali teda, tak si zase máme právo vybrať. Klasicky už. Ne, klasika už. A Lukáš chce zápas. Dal by som fér, aký mu to rameno ešte drží po kope. Tak ja by som dospravil, že pošlíme ho k tej fyzioterapeutke, nech mu to nejak rozhybe. Alebo čo, ja by som dal féra. Kto by mu tam sedel? S kým by sme ho dali? A podľa mňa by Ferry s ním vedel. Vedel, určite. Stojí super, hneď to by si ubránil tie veci. Podľa mňa dálo by sa. Dajme týchto dvoch. Pri každej výzve, co absolvujem, tak vždycky čekám svoje meno.
Chtěl bych tam jít co nejdřív za sebou. Další týmová výzva je za nami, opět v slovenské režii. Ilja, ako si sa rozhodol? Máme nejaké dve alternatívy. Zvolili sme tu, že sme si vybrali Petra Nováka. V našej stajne sme vybrali proti nemu Ferka Fodora. Úprimne, keď som sa dozvedel, že nasledujúci zápas je môj, tak hlavne mi tak odlahlo, že už je nejaký konkrétny dátum a konkrétny súper, konkrétny cieľ a konkrétna meta, ktorú treba spraviť. Je to tedy jasné, tretí duel v rámci O2 TV Octagon výzvy bude medzi Františkem Fodorem a Petrem Novákem. Ten Lukáš Pajtina, ten by byl pro mě taký nejhratelnější super, přijde mi z těch Slováků nejslabší a že teďko půl s Ferem, tak stejně bychom se prostě potkali. Tak. To bude podle mě jeden z nejlepších zápasů, na který se hrozně těším. Kdyby jsem měl peníze, tak na Feriho bych stavěl majetek, všecko. Lebo já vím, že vyhra a musí vyhrat, nikdy nedostal. Myslím si, že největší Ferkův problém bude jeho hlava. Není momentálně ještě tak zápasový typ, že by mohl Péťu ohrozit. Toto potrebujem, aby si bol zničený. Aj keď to mohlo akože na kamerách vyzerať, že súrovo, tak bohužiaľ, tak to som ja naučený aj celý náš tým makať. Niekdy to bolí, no. Na trenéři na seba mám povídať. To je vražda. Samozrejme, keď sa to nebude riešiť, údery budú prichádzať, tak môže dôjsť aj k tej operácii. No čo, vlčáci, niečo som pre vás pripravil. Společne s holkama sme tady pro kluky pripravili sladkú odmenu. Prišla teraz pekná žena, veľmi pekná žena, takže večer to bude trošku asi možno bujare. Napríklad ten zápas by som chcel vidieť, ale nechcel podávať, lebo to sú takí fightery, že obidvaja niekedy majú že také svetlé chvíle a niekedy že vôbec... Bejdra Latifi? Nebo kdo? Obidvaja sú pre mňa takí, vieš, že... A Arlovského by som dal asi ja. Nedával by som Barneta. Ty, Milane, nesázej, ty máš štěstí v lásce hrozný, takže... To jaký by si dal ten tý kurz teraz na svoj zápas s Novákom? 8. Na seba. 12. Podal by som to a vyhral by som. Dyk. Strašné love a poznal by som ťa potom na pizzu. Dal bych na sebe 1-6 kurz. A sadil bych na Ferryho. A ja by som mal toľko kurz, ale počkaj. A onač toho Gustafsona by sa oplatilo dať na one, na nejaký, že skôr sa to skončí, alebo tak, že v prvom, druhom kole. Podľa mňa, když to Blachovič netrefí dřív a nedopadne to v nejakým prvním, druhým kole, tak to Gustafson dá na body, no. Ja si myslím, že by to mohlo byť tak, že Blachovič ho bude mlátiť kolo a pol a potom mu skočí do triangla. By to mohlo byť aj tak. Nemohlo by to byť tak. Jako nieco ako... Na to je kurz 12. Zápasil Milan, jo? Taktiku, čo sa týka tohto zápasu, máme jasnú. Musí tam byť veľa pohybu, čo sa týka Ferka, lebo super je fyzicky dosť silný. Stále veľa pohybu, brutálne veľa pohybu. Dobrá. Chcem stále pohyb, Robo, aby si sa unavil, chcem. A choď preč, neostávaj tam. Preč! Pekne pracoval na tých nohách, robil. A dokonca v tom treťom kole, keď sa dá povedať, že je človek najviac unavený na tých lápach, tak tam začal robiť tie veci, presne ktoré som od neho vyžadoval. Hyb sa viac! Neostávaj tam, pomej, zaber! Viac sa hyb! Hyb sa viac! Čo si unavený? Poď! Urob mu akože aj útok na nohu, akože tak áno. Toto bolo super. To je ono. Akcia, čas. Presne toto potrebujem, Fero. Aby si bol zničený. Chápeš? Tak to má byť. Teraz toto je dôležité, Ferry. Vieš, čo myslím do hlavy? Že proste máš našlapané nohy pohyb. To je základ. Kde ostatné veci máš v sebe. Mohlo to akože vyzerať trošku tvrdo a že Ferry nevládal, ale pozor, toto bola že extrémna záťaž. Úplne, že maximum, čo z neho išlo vyžmykať. Asi tak posledný ťažký trénink pred zápasom. Brutál. Už len minúta, necelá minúta. Poď. Čas. Super.
môj zdravotný stav absolútne vypúšťam z hlavy, lebo s tým tam do klietky nemôžem, že tu ma bolí, to ma bolí. Je to unavné, Fero, ale musíš to dať a potom budeš oddychovať, dobre? Budeš mať to v hlave. Budeš to mať v hlave, že si brutálne pripravený na nohách, chápeš? Aj keď to mohlo akože na kamerách vyzerať, že súrovo, tak bohužiaľ, takto som ja naučený aj celý náš tým makať. Takto sa to robí a takto to má vyzerať, keď chcete vyhrávať zápas. Postav sa. Až ku koncu si, jak si bol uvoľnený a nebol si taký napnutý, si tam krásne pichal tie zvedáky. Toto teba potrebujem. Vieš, čo myslím? Nebuď na zápase stvrdnutý a nerob to. Padám a ten zvedák tam padol. No, akože, keby som mal porovnať Ferryho a Petra Nováka, tak akože pre mňa absolútne jednoznačný víťaz Ferry, pretože perfektná práca na nohách, perfektný postoj a to si myslím, že total kryptonit proste na Petra Nováka, si myslím, že on z tohto bude úplne zúfali. Čo tam, čo mu dáš, ambar? Nie, nie, ja to nebudem robiť. Na čo? Na čo byť? Že mu tam budeš dávať páky? Ne, padneš na zem a nemáš čo sa vydýchať, lebo zober si to, že ty sa síce vydýchaš, ale on si ťa zatiaľ, on je bývalý zápasník, čiže on si ťa ustabilizuje, vychýta tvoje slabé miesta a už ťa tam bude držať. Ty mu nedávaj šancu. Jak padnete, postav sa. OK. Ty ho zničíš stand-upom. OK. Rozumieš ma? Teďka jsme dvakrát prohráli, ale teď už bych snad vsadil všechno, co mám. Sice toho není moc, ale vsadil bych fakt všechno, co mám, že Petr vyhraje. On to je nejhezčí kluk z Karlových Varů, takže... takže jestli si myslíte, že Fodor mu dá ránu, to ne, protože on se bojí o... obličej. On chce furt vypadat dobře, takže... Proto chodí na zem. Proto chodí na zem a to. Nevím se prát, ale jo? Zjistil jsem, že... Petr je... prostě... A on to je trhač, jo. On má ještě větší sílu, než jsem si myslel. Hero, poletí přes tady tenhle ten... A nevím, co to je. No, přes tu klec, no, poletí. A zastaví se v Žilině. Já parkuju. Bez dálniční známky ještě pojede. No, takže úplně... Takže teď se zaměříme trošičku na lehčí trénink, i když takový svižnější tempíčku. Kdyby byl film, tak by určitě nešli by na zemi. S tímhle zbysetem. A doufám, že se Feru ani nedostane na zem, protože to bude vražda. Pojď, pojď, pojď! Není pauza, není pauza! Minuta! Tak zápas, pojď! A ujmeš to, ujmeš to! Ujmeš to! Ne, ale pěkně jedem. Furt pracuj, ale! Pěkná práce, pěkná práce. Ostře, ostře, ostře! A už tam jdem! Ferko má rameno špatný, nevím, nevím, jakože. Podle mě by se to dalo využít jakoby do toho zápasu trošičku jako taktika, že když víme, že má něco špatně, ale nechci zase, aby to bylo úplně, jak bych to řekl, prostě špinavý. Zdravíčko, dobrý den. Já jsem Ferry, jsem objednaný paní fyzio. Čo sa týka zápasu, tak samozrejme nie som 100% čo sa týka mojej telesnej schránky, ale mentálne som na tom úplne v poriadku a budú bomby. A aké sú tie bolesti, keď je to bolo? Mal som to, teraz je to lepšie, ale tak pil som aj analgetika, Flektoru som veľa pil, veľa veľmi. Čiže jak to bolo predtým, teraz je to výraznejšie? Teraz je to to isté, ale výraznejšie. Výraznejšie. Tak tomu si to zaťažovali, že? No, na tréningu iba. Na tréningu. Nedali si nejaký oddych? Nemal som kedy. Nemali ste kedy. Samozrejme, keď sa to nebude riešiť, že nebude dať oddych a stále sa to rameno bude namáhať, bude sa siliť a údery budú prichádzať, tak môže dôjsť aj k tej operácii. Jedno aj druhú vás poprosím, takto a silno mi stlačte, ale nezlomte mi kosti, prosím. Dobre, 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 dobre. Pardon. Tu boli. Tuto, hej. Tak. A je tu. Je to oslabené viac, ako to bolo minulé. A dali by sme laser. Má výborné účinky, preniká do hĺbky, čiže aj proti zápalu, proti bolesti. A toto vyskúšame. A bolo by dobre, keby ste mali nejaký oddych. Tá operácia nebude nutná, čiže aj napriek tomu, že ma to bolí, tak som oveľa šťastnejšie, mám lepšiu náladu. Predsa len je to zásah do organizmu, do tela. Určite. Takže by som to riešila ako poslednú možnosť. Tak sa to aj budem riešiť. A samozrejme je riziko, že keby ho nešťastne trafili, tak by ten zápas nemusel dohrať.
Zranenie, ktoré mám, som v podstate ani nevedel poriadne pomenovať, že čo mi je. Mám zmiešané pocity z toho, je to strašné vypätie, čo sa citov týka, lebo pre mňa je toto najdôležitejšie, pre mňa je toto priorita. Tak som sa k tomu postavil ako samuraj a dotiahnem do konca cez nejaké flektory a uvidíme. Dúfam, že to bude dobré. Momentálne sa deje to, že nado mne ide elektrika, takže tu máme trošku také vojenské podmienky. Toto už prestáva byť sranda. Už to ide do vážnej situácie. Veľmi sa tu vyhroťuje. Bežný človek si to naozaj nevie predstaviť, čo sa tu teraz v našich hlavách deje. Iba takí skúsení a tvrdí fajteri, ako sme my, proste vedia zvládnuť takúto napätú situáciu. Chcel som pozdraviť Jarda Pokorného. Jarino, je to naše chlapáku. Musíme to nejako zvládnuť, takže určite sa s tým pobieme v našich hlavách. No čo, vlčáci? Ako? Čaute, v poriadku. Niečo som pre vás pripravil. Privítajte môjho kamaráta Atilku. Atilko, poď. Legenda. Atila je môj vzor. Spolu začali sme trénovať MMA. A veľmi sa teším, že je tu. Ide sa prezliecť a dávam taký ľahký tréningček. Dobre? Tešíte sa? Veľmi. Ďakujem. To je prvá časť vašej sladkej odmeny. Ďakujem. Jediný Slovák to dotiahol najďalej, takže je pre nás najväčšou motiváciou. 3, 2, 1, pome. Poď, 15 sekúnd. Rýchlo, poď, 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 zaber. Pridaj, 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 pridaj. Zaber, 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 zaber. Naplno, pome. Poď, 10. Poď, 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 5. Pridaj, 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 pridaj. 3, 2, 1, čas. Jo, dýcham, vydýcham sa. Atila je najväčší, ale ja som beast. A dokonči, dokonči, nezostan tam, nezostan tam, nie sa postav na, nezostan na kolenách nikdy. Podkopni ho. Poď, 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 a postav sa, nezostan tam na kolenách, postav sa odtiaľ. Rozklašilo mi, Andrhuk, Andrhuk Milan, tam, tam, tam. Pojďte ruka, vyťahni to, to je ono. Jo, super. Sú originálni animali, že idú do toho fajtu jak blázni. Chcú urobiť presne všetko preto, aby dosiahli, čo chcú. Ha, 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 ha. Bam, bam, bim! Toto ešte zadná kontra. Poď! Pa, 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 pa! Dneska trénoval naozaj dobre, takže, ale mal problém s ramenom. To nie je problém, išiel tak ľahšie troška, ale proste úder, údery, všetko je pripravený na ten zápas. Budeš postoji, máš výborný pohyb na tých nohách a držíš ďalej nos, dlhé údery. Keď on chce urobiť, chvíľa čakáš, keď chce chytiť tú nohu, dvihák, hák, čo mne funguje najviac, bim, bim a preč. Aj mne, aj si tým dvihák. Presné bodky, puf, puf. Dobre, vidíte. Ďakujem pekne, teším sa, jak hajzol. Vidíte, yes. Budem tu s tebou. Budeš, prídeš pozrieť? Vlastne. Tréning som si užil, troška zmena. Už každá zmena je pre nás veľkým prínosom. Aj keď mám tréningy s Iliom veľmi rád, tak Atilka potešil dneska veľmi. Všichni vedeli, že má rameno špatný. Všichni nám to řekli, že jo. Moje teta taky má jako bolavý záda a neví to celá Bratislava, že jo. No. Takže myslím, že už brečej, takže už to bude v pohodě. Kluci jsou namotivovaní na zápas. Někdy to bolí, no, ta trenéřina, co vám mám povídat. Jestli takhle budeš zamětat s tím Ferkem, jak se mnou, tak zrušej tuhle reality show. To je vražda. Jsem vražda. Já končím, končím s trenérstvím. Já si myslím, že prostě je to sport a není to o tom, aby někdo před zápasem hlásal, jako, že někomu urazí hlavu, nebo že, já nevím,
nebo zabije, zničí, takovýhle keci, jo, prostě. Se můžeme pobít, ale sportovně. Já jsem určitě nejdu prohrát, tak taky vyhrám. Jako určitě bych si to chtěl vyzkoušet, prostě tady tu popularitu, ale zase nevím, prostě, jestli se mi to bude líbit nebo ne. A já nemám zase moc rád, když se mě až moc lidi všímají. A chtěl bych být slavný, protože jsem chtěl poznat, jaký to vůbec je. Nebo... Tak Peťovo hubnutí pro mě bylo vtipný, jo. On prostě, ty kluci hubnou třeba jednou vanou půl kila, on tam tou jednou vanou dal přes kilo, z něj to teklo hrozně. Jak polepšil mě, tyhle. Já teď úplně, jak jsi zabalený, tak cítíš prostě, cítíš, jak se to tělo pep dusí prostě a putí se. Jasný poker face a jde si za tím a vyhraje, věřím tomu. My vyhrajeme. Doufám. Já bych tohle přirovnal, jako kdybych trávil týden na Sahaře. Jako v nějakém filmu. Ale ještě to, ještě jako nemám bludy. Na Šferinko, ano. Už byl odpočívat. Pěkně, tak. Jo, dobře se cítí. Jde mať zápas, ano. Teraz dává relax. Ano. Say about weight, má weight. Už má 82, přesně. A teraz iba chilling, chilling. A potom zajtra jde do pojď. Bam! Loading my guns. Oh. Uploading. Bomby. Peter má, či ještě? Nemá. Nemá. Teraz povedal, že má 86. Ale má, to ti povedali na schvál. Čo robí teraz? Vaní či čo? Dal 4 alebo 5 vaní, nemá, podľa mňa má okolo 8-3. A on ešte vaní robí, ty vole, teraz? Teraz áno, už včera začal. Fúha, to je pekne nepríjemné pre neho teraz. To sú veľké peklávek povedať. Dávame dolu 700 gramov. A čtvrtou jedeš? Čtvrtou jedem. Čtvrtou vanu, takže už to není tak moc intenzivní, ale cítí se fakt skvěle, takže já jsem fakt spokojený. Hlavně skvěle vypadám teď, dobrý, když půjdeme tady na koupák. Takže jestli chcete vypadat skvěle na koupák, tak si dejte 4 vany, horký, no, vypojďte se a pak vám vyleze třeba jeden břišák. Peťovi vylezli do vany. Ale netreba sa báť, lebo si lepší. Ja viem, poznám ťa, poznám ho. A to je jednoduché, že budeš vyhrať. Rameno je pohodka, takže zajtra to nejak vládneme spolu. No. Maximálne to môžem cítiť vtedy, keď ma strhne na zem, nejak zle na to spadnem, ale myslím si, že v boji to nebude limitujúce, lebo tam bude adrenalín. Áno. To je maximálne poriadku. Nič. Musá 3 rovných. Ještě kilo. Kilo dáme dělu a bude to OK. Možná bych dal ještě krátkou vanu. No, se moc nechce. To včera si zpíval v vaně a dneska drží bubříka mlčení už. Dneska bych ufajtoval velký hovno, ale možná nějaký dítě bych přepral, nebo třeba bábu starou. Měli jsme výzvu, ale ještě stále nevíme, že čo budeme dostať. Nějaké sladkosti, nebo čo. Ale velmi dobré je to naplánované, sa mi to ľúbi, že je to po mojom vážení, víš, lebo ináč by som z toho nevěděl. No, je to že... tak. Pánové, čeká nás třetí zápas O2 TV Octagon výzvy. Zatím vyhrával pouze slovenský tým. A jako první tak přichází na váhu Petr Novák. Peťa se mi tady líbí hrozně v tom, že
on má tady největší poker face. Ten správný zápasnický poker face. Znovu připomínám, že dohodnutá váha je 82 kg. Aktuálna Petrova váha je 81,8. A soupeřem Petra bude za slovenský tým František Fodor. Yeah. Som si premietol zápas, vyšiel som z neho víťazne a som v kľude. Váhu mám hotovú, teším sa na jedlo. Ferová váha je 81,3. Ten byl otrávený zrovna. Ahoj, jsem Renat Langmanová, jsem česká mistr roku 2006 a jsem taky modelka. Společně s holkama jsme tady pro kluky připravili sladkou odměnu, ale mě asi úplně nečekají, takže doufám, že jim to z mých rukou bude chutnat. Já mám ráda bojové sporty a určitě MMA je jeden z mých nejoblíbenějších. Ráda se chodím dívat na turnaje a na zápasy a mám spoustu svých oblíbených bojovníků, kterým fandím. O2 TV Octagon Výzva je velmi ojedinělý projekt tady v našich končinách a věřím tomu, že proslaví MMA. Takže ahoj. Ahoj. Prej tady někdo má dostat sladkou odměnu, je to tak? Ahoj. Byla to příjemná jakože změna, když jsme tam byli sami chlapi. Nám přišla teraz pěkná žena, velmi pěkná žena, takže večer to bude trošku asi možná bujare. Tak, dobrou chuť vám přeju. A budu vám u toho dělat společnost, jestli vám to nebude vadit. Dobrou chuť, chalani. Dobrou chuť. Tak co, jak jde natáčení? Pohodě, len unavujúce už celkom. Bojíte se na ty reakce toho okolí, až se to bude vysílat? Já nie. Těšíte se na to? No. Chcem vědět prostě, že jak to vyzerá pro lidi, že jak to odprezentují ten náš sport, protože ještě není tak braný. Tak som zvedavý, že ak to proste odprezentujú ľuďom, že jak tam budeme vyzerať, akože či to zostrihajú tak, že budeme nejaký, že iba bitkári blbí, alebo že či tam budú aj také tie momenty, také tie ľudské, že kde si podávame ruky a tak. Ja si myslím, že to je super, že ste do toho šli. Sleduješ? Docela, ja už som pár turnajú a zápasov videla určite, no. A jaký má na to pohľad? No, ty, ale aký úprimný. Úprimný. Hele, já to mám ráda. A hlavně teda já strašně obdivuju takový to, jak jste schopni jakoby zhubnout za krátkou dobu tolik kilo, protože já vím, co mi dá práci zhodit 2 kila, jakože se fakt nadřu. Máš rád placenky? Prosím? Máš rád placenky? Mám ráda placenky. Děkuju. Já ti nebudu brát svoji sladkou odměnu, jako to si užiješ dokonce sám. Když se mám vybrat mezi ženou a palacinky, tak vybrám palacinky radši. Máš nějakého oblíbeného fightera? No, jako jeden z mých určitě oblíbených je Conor McGregor. Dobré. A... Not bad. Tak je to také. On je slovenský McGregor. Jo? Já nie jsem. Lebo sa krásne oblieka. Som niečo iné. Väčší. Yeah! Funny, he? Když tak srovnávám ty částky, tak za jeden zápas, kde se dost často totálně rozbijou, dostanou ty samé peníze, jako my třeba dostaneme za nafocení, za jednodenní focení nějakého katalogu a my můžeme druhý den fotit znovu, ale oni prostě si na to připravují strašnou dobu. Vy máte to velké štěstí, že u vás to není o vzhledu a vy... Ale zase je to asi o těch genech, i nějaký genetický jako předpoklady pro to musíte mít, že jo, nějaký tělo a všechno, ale na tom se dá pracovat. No, je to boj. A přeju vám, aby aspoň některý z vás se dostali do té nejvyšší ligy, ale top modeling. A abych vás viděla třeba za pár let v UFC. To budeš. Ten vrchol je jenom pro ty vyvolený, jenom pro ty jedince. A stojí za tím velký kus práce. Nejvyšší čas. Hajde, domov.
Nic nespravilo. Dneska to bude tvoja hra úplne. Si v našej klietočke slovenskej. On pôjde silovo do teba, bude ťa chcieť klinčovať ten zadný štápak. On proste ťa bude chcieť uťahať tiež akože tým vlastne tým zápasením. A to, že on seba zataví, tak to ešte on netuší, no ale tak to je naša taktika, že na tom si uletí a potom tie ruky sa ti rozbehnú a zapamätaj si. Ty, keď bež unavený, jak v tom treťom kolke zmečne na tých lapách, ty vtedy dávaš tie pekné údery, vieš? Myslím si, že tento zápas rozhodne fyzická kondícia. S kondicí som na tom tak, že proste absolvoval som fakt náročný kemp a když sa nic nepokazí, tak tři kola by neměl být problém. A Peťan nadřel se dost na to, abys dneska vyhrál, takže já ti nemám co jako říct, než vyhraj. No. Slováci na tohle sází, že Petr nemá kondici, což se sakra pletou, Petr má kondici. Ferovou hlavu chci vidět. Pojď. Asa! Borci, pojďte. Vítězit. Těším se, že pro slovenský tým to bude další vítězstvo. Třetí čtvrtfinále reality show O2 TV Octagon Výzva. Jako první za český tým Petr Novák. O Petrovi se ví, že nemývá nejlepší fyzickou kondici, nicméně to si myslím, že by dnes neměl být úplně jeho problém. Bude chtít Fodora 100% dostat na zem, ale má taky obrovsky tvrdé granáty. Petr Novák je velmi pokojný bojovník, který nástupuje v úplnou kudě do klidky a toto si myslím, že bude rozhodovat i v tomto zápase. Tím, kdo vyzval Petra do tohoto zápasu, je za slovenskou stranou František Fodor. Pro něj je cesta asi pouze jedna a to je ubránit strhy, trošičku natrefovat svého soupeře a v momentě, kdyby Novák už byl trochu unavený, taky zasypat údery a vyhrát. Nic jiného si od Fodora jakožto vítěznou techniku nedokážu představit. Ak prehrají Češi v tomto zápase, tak myslím si, že začne už rást hodně nervozita v českom týme, keďže jim Slováci takto dávají na prdel. Třetí čtvrtfinále O2 TV Octagon Výzvy za českou stranou Petr Novák. Výška 177 cm, váha 82 kg, 28 let a skóre 6 vítězství, 9 porážek, 1 remíza. Jeho súperom František Fodor, 175 cm, 26 rokov, jeho váha 82 kg a skóre 4 víťazstva, 3 porážky. Novák má víc než dvakrát tolik zápasů, ale jinak je vše ostatní vyrovnané. MMA, zmiešané bojové umenia. Zápasí sa v klietke v tvare oktagonu, v postoji s technikami z boxu, tajského boxu, juda a mnohých ďalších. Súboj sa môže preniesť aj na zem, kde prichádza na rad zápasenie, brazilské jiu-jitsu či grappling. Zápasí sa v troch kolách po 5 minút. Zápas sa môže skončiť buď KO, zdaním sa súpera, prerušením rozhodcu alebo víťazstvom na body po skončení posledného kola. Rozhoduje efektivita úderov, prevaha na zemi, agresivita a kontrola oktagonu. Ostrej, ostrej. Ideš si svoje hore ruky, dole brada. Ideš si svoje. Neme, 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 neme. Ahej, Peťo, poď. 3x5 minút UFC pravidla bez hlaťov. Nejaké otázky? Pozdravte sa. Na pečivo. Neme, neme, neme.
Milý slovenský národe, doufám, že nás nebude brát jako za ty, kteří se rouhají, ale my potřebujeme vyhrát a proto Otče náš, jen si na nebesích, dopřeji víru Péťovi, ať vyhraje, my potřebujeme vyhrát. Amen. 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 Prvé kolo, fight! Tak. A jedem. On přijde. Hore. Tak. Soustředím se. Vidím si svoje, tvrdo. Pozor na ty začátky. Do strany. Pozor na ty začátky. A už se rozjíždí. Jelen dopredu, aj do strany. Tak. A tvrdo, tři behanky. Tak. To je pěkný. To je nič. Nepredkláňaj sa mi hipsami. To je zbytečný, ale nevadí. Tak, hezká. Joj, prehľad, tvrdé. Hore, a len bodky tvrdé. Nenechávaj mu ty začátky. Neplávaj, tvrdé bodky dlhé. Tvrdé dlhé bodky. Neplávaj, tvrdé dlhé bodky. Pam, ale dlhé. Malchala tu přední. Ježiš, tak svůj. Drehánky, neostávaj tam. Krása, agresiv. A už se rozjíždí, pojď. Ano, a od. Tak, krásný koleno. Spojíme ruce. Otoč. Kolo, a když se nevíde, vracíme se zpátky s úderem. Hezky. Tak, a ví. To je ono. Dýchaj, Feri, prejdi to. To je ono. Krásně pracuješ. Krásně na uši, to je ono. To je super. Nechoď moc naň ho. Tak, vydýchaj sa. Tak, on to postaví za kličku. Troška sa odsuň ľahko. Od tej klietky troška. Tak. To je nič. Trošku práca, Feri, trošku už práce. Už dýchči, už dýchči. On to postaví. A idem za chvíľu, Feri, poď. Poď, kladiva. To je ono. Tak. Netoč se k němu takhle. Tak. Zasekni to. A teraz. Víc míříme. Tak, a rána, pojď, teď máš ránu. Pojď, neostávaj tam. Míříme. Krk, má tam krk. Pojď. Zaseky to, Peťo. Postav sa. Tak, ano, dobrá práce. Výborně, Peťo. Máš tam ona. Postav sa, Fero. Pozor, 3 body, však. A to teraz. Tak, a zás, ráno. Pojď sa k nemu. Pojďme, Fero. Levou rukou, tak. A zás, ráno. Tak, vydechni, Peťo, vydechni. Pozice. Peťo, vydechni, ano. To je nič, Feri. Blokuj. A teď rána. Blokuj. Postav sa. Peťo, vydechni. Otoč sa k nemu, A rána, kladiva pravou. To je ono, Feri. To je ta cesta. Šmikni tu nohu. To je ono, to je nič. Parádna robota.
života, Fero, super, super. Bomby, bomby! Bomby! To jo! Hele, Peťo, obejdi ho! Obejdi ho a zasekni ho! Zasekni ho! Běž do vítězí! To je ono, pojď! Tak! To tak! Peťo! Dobrá, dobrá! Vydrž! Vydechni, vydechni! Na nohu to! Na nohu! Pojď, nepustí to teraz! Pojď, poslední bomby! Mal som aj v prvom kole stiahnuť tú riť, musím sa priznať. Ale aj som to aj tak troška očakával, že môže sa udiať aj toto. Jedno kolo, vole. Tohle sme vyhráli. Jedno kolo. Zasekávej. Líď na pozícii hraje. Fero, fero. Hele, jdeme náhrada. Tohle byla naše hra. Už nevládzete. Nevládze už. Hane, handru, Pálo. Dýchaj. A poď. Znovu, to je to krásne na MMA, že to proste nenaplánujete. Hejte, dýchaj. Dýchaj, kámo. Vydrž to. Druhé kolo. Faj. A poď, hop. Obežený. Poď, to je ono. Poď, už nevládze. Pekná robota. Klidečku, Peťo, klidečku. Si doma. Si doma. Si svoje veci. Áno, pohyb, svoje veci. Dostan, dostan, Peťa, dostan. Bam, preč. Bam, bam a preč. Tak, ten srdc si drž. Tak, jak si si drž. Dostran, dostran, Peťa, dostran. Tak, a dve bodky, kľudne a preč. A preč, a preč, a preč. Hej! Hej! Hore. Áno, to je ono. Pohyb! Pohyb! Hore, hore. Bodky, zero. Bodky. Dostran, dostran, dostran. Vidíš, jak Peťa preč páň? Vydechni tam, vydechni si. Pojď, Fero. To je ono, to je tvoje. Tak, perfektná robota. Yes, yes, yes. O to tak. Fero, Fero, áno. Stále to, co sme cvičili. To, co sme trénovali. To, bodky. Bodky. Já si myslím, že jsem prostě lepší zápasník než Faro a prohrál jsem si to sám. V druhém kole čas 1.33 vyhrává na technické KO Modrý roh František Fodor. Pocity po zápase výborné, jak to vždy na túto chvíľu som sa tešil odtedy, odkedy som vedel, že budem mať zápas, že som mal vytýčený zápas, tak to teraz zo mňa všetko padlo, idem sa najesť, napiť s chaladmi a teším sa na večer. Ideme troška oslaviť, takže bomba najväčšia. Čeká nás poslední čtvrtfinále O2 TV Octagon výzvy. Už mít veškovou převahu i váhovou. On je ťažší, ale ty si rýchlejší. Rychlo, rychlo, rychlo! Půjdeš, půjdeš koleno, tak. Je to zranění a patří to do naší strategie. Pravý koleno si vyber, najdi si pravý koleno. Já kebyže vím, že super má zranění, tak samozřejmě to využijem. Nenechaj se ani drobné okopávání, musíš to hned trestat. Takhle vystřelíš koleno. Fajti do vyhle z nohy. Musíš dokončit, co jsme začali. Dáme, Kusy nám ho doniesol.